Dneska vám povím, jak jsem si koupil solární panely z druhé ruky. A jestli 10 let starý panely ještě k něčemu jsou, anebo už jsou k ničemu. Mám chřipku, jo, takže vypadat blbě je moje svatý právo. Hele, starý solární elektrárny, jo, u nás v Čechách, v Německu, prostě, tak se rozebírají. Rozebírají se proto, že prostě oni udělají nějaký string, který má prostě nějaký napětí a teďka z těch článků nebo z těch panelů, který tam jsou, tak nějaký odejdou. No a ten string samozřejmě přijde o výkon. V té elektrárně těch panelů je špatných třeba, nevím, 15-20%. To znamená ale, že většina té elektrárny prostě už nedělá, co má. A další věc je, že když je panel vadnej, tak je tam nějaká jako jakýsi nebezpečí, že by se mohl přehřívat a takovýhle věci, jo. Kontroluje se to termovizama, kde si, co si. No, ale prostě přestane to být spolehlivý, jo. Ty technologie jdou tak rychle dopředu, že ty si prostě po 10 letech nemůžeš koupit jako ty samý náhradní panely a vyměnit je. Ty je prostě musíš vyhodit všechny a dát všechny nový. Tak když prostě jsem viděl inzerát, že prodávají takovýhle panely, já jsem v tu dobu nebyl ani nějak jako připravený jet a koupit si panely, jo. Já jsem teprve nějak jako hledal prostě, jaký panely bych mohl koupit a jaký měniče bych mohl koupit a kde si, co si. O těch věcech už jsem měl trošičku představu. No pak přišla tahle ta nabídka, prostě inzerát a já jsem říkal, hele, prostě jako musím vzít prachy a jet to koupit, jo. Takže jsem prostě vzal jako pár tisíc a jel jsem prostě těžit panely, jo. Teď se teda budeme bavit o amorfních panelech, což je jako dost stará technologie. A v podstatě dneska jako lidi to moc nechtějí, dost velký problém je naložit, dost velký problém je jako uskladnit tak, aby je člověk neroští, protože člověk se na to jako volně podívá, postaví to do trávy, on je v té trávě šutr a prostě uštípne šroch, jo. Takže ty panely jsou jako dost křehký a prostě pak jsem se naučil, že jsem si je vždycky stavil na špičku boty, abych prostě ho někde prostě necvák, neskurvil, jo. Když chceš prostě využít maximálně nějakou plochu, kterou máš na baráku, tak si prostě nekoupíš amorfní panely, protože oni mají na stejný výkon prostě o polovinu větší plochu. Jo. Ty panely se prostě dají sehnat s napětím pracovním, jo, někde třeba 60 V, to mám já, nebo můžou být taky 80 V, jo, některý jsou 100 V, ale teďka, ty když to teda chceš připojit doma, tak ale na to potřebuješ mít nějakou elektroniku, která to přežije, jo, nějaký měnič. Takže u těch amorfních panelů můžeš dost zapomenout na to, že bys to dával do sériových stringů. Protože když to dáš do sériového stringu, tak prostě najednou máš strašně vysoký napětí a MPPT měnič prostě neseženeš takové, jo. S amorfníma panelama MPPT měnič na 75 V maximálního napětí ze soláru, na ten můžeš zapomenout. To prostě nepůjde. No, nicméně, ty panely, které jsem teda vzal já, 60V, tak ty můžeš připojit na MPPT měnič celkem běžnej. Akorát, že na rozdíl od sériového propojování do stringů, musíš prostě ty panely propojit paralelně. A teďka přijde takový trouba jako já, přiveze si dodávku a prostě si nacpe plný autopanelů v té elektrárně, protože jsou za lacino, jo. A co pak s tím? Není to jako jednoduchý. No nicméně je ta kontrola, jo. Chlapi by tam poradili všecko, jo. No tak první věc je, že když tam přijedu a začnu si jako sbírat panely, které se mi líbějí, tak to může dopadnout dost špatně, protože si můžu vybrat panely, které už někdo nechtěl a oni prostě pořádně nefungují. Takže je potřeba jako trošičku se na to připravit a když si člověk chce koupit jako solární panely takhle z druhé ruky, tak buď musí být teda prověřený a musí na ně být nějaká záruka, který teda pak nejsou super levný, no a nebo prostě přijedeš vybavený, ty panely si nějakým způsobem aspoň omezeně zkontroluješ a když jsou v pořádku, tak si je vemeš a když nejsou v pořádku, no tak prostě holdou do odpadu. U těch amorfních panelů teda je to o něco jednodušší, protože oni mají jako jednoduchou konstrukci, mají vyšší napětí, mají menší proudy,
No nicméně teda, když změříš to napětí a máš to na sluníčku, tak bys měl mít napětí toho open circuit, jo, což je prostě třeba 100 voltů. Nemá celkem cenu měřit zkratový proud. Protože když si jako vemeš panel, dáš tam ampermetr a změříš zkratový proud, tak to ti jenom řekne, jako v podstatě, kolik proudu je schopný dát článek, který v tom funguje. Teďka těch článků je tam prostě strašně moc, protože je to prostě 0,9 V na článek, jo. A teďka ten počet článků, který tam jsou v sérii, tak určuje, jaký máš vlastně napětí na tom panelu a měl bys ho tam mít. A když ti tam prostě 20 V chybí, no tak ti znamená, že těch 20 článků v tom nefunguje. Jo? Jakože vůbec nefunguje. Neznamená to, že z toho nedostaneš žádný výkon, ale znamená to, že vlastně nevíš jaký. Po co se to jako těžko samozřejmě spojuje do nějakých jako vícenásobných prvků. Jo? Když ti těch článků funguje polovina, tak ono ti to jde na polovičním napětí. Ty to zkratuješ a on ti tam stejně ale vyleze proud jako téměř jako podle specifikací, jo. Takže co z toho jako vidíš? Určitě je potřeba se těma starýma panelama zabývat trošičku jako opatrnějc. Problém je tam jako riziko toho, že ti ty panely selžou, že prostě přestanou fungovat. A když máš ty panely v sériovém stringu, tak to, že ti jeden přestal fungovat, buď se jako přeruší nebo něco takového, tak může jako způsobit to, že začne hořet. Když budu teda ty panely chtít dát na měnič, tak nebudu takhle blbnout. Použiju měnič prostě, který je do 100 V, jo. Některý jsou do 150, jo, pořád to je OK. A prostě si udělám paralelní ty stringy, respektive v podstatě neudělám stringy, připojím to paralelně. V tu chvíli jako výrazně snížím možnost, že mi jako něco začne hořet. To za prvý, protože ten oblouk tam prostě jako nevznikne. A za druhý, když ten panel jako přestane fungovat, no tak prostě se přestane dávat proud a to je jako tak všecko. Jinak prostě se na něm nebude dít vůbec nic, jo. No, jenže oni ty konektory na to paralelní propojování se moc nehodějí. Takže ty propojení musíš udělat nějak jinak. A to je zase trošičku problém. Jako buď tam máš spoustu spojek, anebo prostě to máš udělaný nějak úplně jinak. Já celkem po těch pokusech tak jsem jako dospěl k závěru, že není vůbec špatný prostě si ty kabely od těch panelů prodloužit a stáhnout si dolů zvlášť prostě tím svodem každý ten panel samostatně. Za prvý, protože já si teďka můžu jako přímo dole před drátováním měnit, jestli je mám propojený sériově nebo paralelně, což na ty mý pokusy je docela dobrý. A ještě navíc třeba každý ten panel jako odjistíš sám prostě nějakou přiměřenou pojistkou, tak tam jako jde ti v podstatě šance, že by ti tam hořel nějaký jako vysoce výkonný elektrický oblouk. Jo? Tam ti to tak maximálně jako spadne do zkratu, no tak on ten panel tam prostě pustí 1,5 A a rozhodně bych to nedal na šindelovou střechu. Rozhodně bych z toho neudělal prostě nějaký vysokonapěťový string. A namontoval ho prostě na barák, ve kterém bydlím, je zateplený a má jako dřevěný podkroví, jo, nebo něco takového. Ale jako na plechovou střechu nebo někde na zahradě, tak jako to mám já, jo, úplně klidně, co se komu stane, jo, na 60 voltech. Co se týče výkonu, já jsem s tím jako docela spokojený. Chvíli mi trvalo, než jsem se dostal do nějaký fáze, že jsem schopný jako teoreticky zatížit ty panely na 100%. Udělal jsem si sestavu ze 6 amorfních panelů, je to 3 dvojice po 60 V, to znamená, že je to 180 V, maximálně 3 ampéry teoreticky. No, mě to dalo 2,7. Je to jako prostě normálně, mám mít 540 W jako pík a ono mi to prostě, když na to pořádně zasvítilo sluníčko, dalo 495, jo. Takže to je 90, já nevím, 91, 92% původního výkonu těch panelů, jsou starý 10 let, ale to je OK. Momentálně můžu říct, že já mám těch panelů prostě asi 15, jo. Když bych teďka 6 z nich mám prostě na střeše a vím, že z těch 6 mi některý jako jde hůř, no ale přesto prostě z toho dostanu skoro 500 W z 540 možných, tak jako to není žádný problém, jo. Ale z hlediska elektrické bezpečnosti je potřeba si prostě na ně dát pozor. Z hlediska mechanického je potřeba si na ně dát pozor.
A z hlediska požární bezpečnosti je potřeba si na ně dát kurva pozor, protože po tohle se vám nikdo nepodepíše. No ale fakt je, že jestli prostě koupíš 90W panel za 100 korun, to jsou prostě prachy, který jako máš za jako v uvozovkách pár dní zpátky, jo. Takže asi to není pro každýho. Člověk se musí jako tím zabývat po té elektrické stránce, trošku přemýšlet, co si může dovolit a co si nemůže dovolit. Ty jo, ale jako pro nějaký náhradní zdroj někde prostě na zahrádce, jo. Jako hovno. Ta zpětná vazba, kterou mě vytváří špatně nakrmený napájecí obvod, tak nespůsobuje kmitání, ale naopak jako mírnou hysterezi toho systému.